opravdu pěkná. Zažívali jsme to u dorosteneckých kategorií. Jsem velmi rád, že tato atmosféra vydržela také na kategorii ženy. Monika Marešová, její první soutěžní pokus. Bude nakonec vítězkou toho rozběhu, ale nebylo to úplně čisté. 77 v tomto šestém běhu. Monika Marešová. Bylo vidět, že ona to hodně táhne rukama a že nohy nestačí. A chybou vlastně závodnice ve třetí dráze, ona mohla tento rozeběh vyhrát, ale samozřejmě to mohlo být lepší. Anastasia Galičanina, Российская Федерация. Третья дорожка Наталья Гонцу, Чешская Республика. Четвертая дорожка Янка Битнарикова, Словацкая Республика. Máme tady sedmý běh, první dráze Chorvatka Tiffany Panová, ve druhé Anastázie.